Studii, já vás vítám u videa. Dneska pojedeme. Dneska tady jsem sám a dneska tady budu pražské metro od VAPS. Tak dáme takhle. Dneska pojedu. Bude z nádraží Nádraží Veleslaví. Budu začít a můžu to zpustit. Zase slyšíte tady tu muziku, ale tam světlo, přepne, tak a ho tam. Co nemělo dávat. Nezdlužuje. Lidi, takže já vám řeknu pár věcí o sobě. Můj nejlepší YouTuber ze všech je ten Kovy. Z mých největších zalíbení je metro a vlak. Jak natáčí ty díly. Jak se jmenuje ten YouTuber? Lidi, napište do komentářů, jak se jmenuje YouTuber, který se jmenuje Adam a je někde a dělá díly s autobusákem. Napište Train Craft. Lidi, tady to jsem si chtěl hodně. To jsem chtěl tady, jo? A lidi, já bych chtěl natáčet video. Video o New Yorkském metru. Jak jede. Ale možná jenom. Lidi. A jedem honem. Lidi, vidíte tady ten tunel? Napište do komentářů, jak se tady ten tunel jmenuje. Kdo to napíše do komentářů jako první, ten dostane, ten bude s námi jedno video s námi natáčet. A může dostat třeba odměnu. Ježiš, to se plácám. Může být s námi ve videu. Musíte prosím napsat jméno a jak se to prosím jmenuje. A potom napíšeme výherce. A lidi, když dáte za 40 lajků, natočím další video z nemocnice Motol. Ježišmarja. No, jasně. Co to stihnu? Tak lidi, já jsem to zvládl, tak. Jsem zajedu do depa.
Zlíme. Jo, jasně. Tak lidi, tak to byl konec videa. Dejte like, odběr, komentář a do komentářů napište, jak se jmenuje tamhle ten tunel a napište, jak se jmenuje ten YouTuber. A kdyby odpověděl na mě YouTube.